Ahoj děti, podíváme se na stranu 0, plný trojuhelník cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vymaluj, utvoř otázku a odpověď. Jsme v Matýskově obchodě, zde je zboží, které Matýsek nabízí a my jdeme číst první úlohu. Malá Ela kupuje koště a kolečko. No možná, že tomuhle nářadí říkáte někde jinak, ale my tomu říkáme kolečko. Nebo taky kortouč. Tak, kolik malá Ela zaplatí celkem? Za koště tady v obchodě koruna, jedno prázdné kolečko. Za kolečko čtyři koruny, čtyři plná kolečka. Vypočítáme příklad. 1 a 4 rovná se, takže 1 a 4 dohromady 5. A já mohu odpovědět, že malá ela zaplatí 5 korun. Jdeme do peněženek, ve kterých to zaplatíme. První peněženka, samé koruny. 1, 2, 3, 4, 5 a je zaplaceno 5 korun, druhá peněženka, A jajaj. tady to nejsou samé koruny, Matýsku, ano, ty tady máš nápad, Dvě 1 koruny, můžeš vyměnit za dvou korunu a obr obráceně, mm -hmm. tak jo, takže 2 koruna a ještě jedna 2 koruna, to jsou 4 koruny, a když k tomu přidáme ještě korunu, tak je to pět. Fajn, máme zaplaceno i z druhé peněženky, no a vy už nyní určitě dokážete přečíst, namalovat kolečka, napsat a vypočítat příklad a zaplatit z peněženek. Takže dejte se do práce, ať máte brzy hotové další dvě úlohy.